Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska vás tady vítám po hodně dlouhý době, jako jste si mohli všimnout. A já jsem konečně mohla zasednout, sice teda v jiném prostředí, nejsem u sebe, jsem dole u mamči, ale přece jenom konečně takhle před foťák, před kameru a s připravenýma videama, který už mám nějakou dobu, ale vzhledem k tomu, že byly státnice, bylo učení a málo času, tak opravdu jsem natáčení odložila a byla maximálně pouze aktivní na Instagramu. A i tak jsem chtěla poděkovat za nárůst odběratelů a chtěla jsem vám teda říct radostně, že státnice mám udělaný, takže opravdu jsem šťastný člověk v tuhletu chvíli a hrozně jsem se těšila, až tady sednu a budu vám moc konečně ty videa natočit, mám to tady připravený. Nejenom tohle video, budu pokračovat pak dál, protože jak vy víte, tak já ráda točím do zásoby, takže i dneska tomu tak bude. A myslím si, že se tady asi upeču u toho, ale natočím to, takže jdeme na to. Já mám dneska pro vás oblíbence za duben a květen. Tak jako tradičně zůstaneme od toho, mám tady sprcháč a já si myslím, že tentokrát bych vám tady mohla ukázat spoustu sprcháčů, který jsem za tu dobu spotřebovala a který byl naprosto super. Ale mám tady teda ten momentálně používaný a je to můj oblíbený Jaya, prostě kakaový máslo a nebo kakao, prostě ta čokoládička, která úžasně voní. Já jsem spotřebovala i kokos, který vám ukážu i ve spotřebovaných produktech a tyhle ty sprcháče já mám hodně oblíbený, takže tenhle ten je prostě božský, strašně hezky voní a obecně já od Jaya ty sprcháče mám ráda, vždycky se snažím koupit nějaký novej. Teďka mají snad novinku i to kozí mlíko jako sprcháč, to bych taky moc ráda vyzkoušela. Jsou to tyhle ty velký lahvě, 500 ml, takže rozhodně pokud jste ho ještě neskoušeli, tak za mě je skvělý. Zůstanu symbolicky u Jaya a mám tady i mejdlo na ruce. Dneska to bude asi docela složitý s tím vyžvejkáváním. Mám tady mejdlo na ruce a tohle je to mé oblíbený moringa s kokosem. To je tak specifická vůně, zvláštní, pro mě neskutečně příjemná, že já ho opravdu zbožňuju, mám už několikátý balení. A vždycky, když se mě někdo ptá na nějaký mail na ruce, který mám ráda, tak je to právě tohleto. Je tam tak kokos, je tam prostě příchuť a přívoň prostě něčeho dalšího, ještě ty moringy a tak. Takže za mě je to opravdu oblíbený prostě mailo na ruce, ať se to někomu nezdá, že to je jako divný, ale tohle za mě vede. Vlasy rostou jako o život, jak můžete vidět. Já jsem ani nestihla pořádně štít ke kadeřníkovi a musím se objednat, ale jako rostou, akorát teďka to potřebuje trošku nějakou jako fazónu nahodit, takže jsem trošku teďka jako divoženka. Ale opravdu jako odtok, teď už je to vlastně rok, co jsem je nechala růst. Naposledy, kdy jsem byla nějak pořádně stříhaná, tak to bylo v květnu loňského roku, takže teďka v květnu jsem oslavila rok výdrže nechat to prostě z nějakého ježoura nebo kratších vlasů narůst do takovéhle podoby a teď jsem ve stádiu, že furt jako už doufám, že to bude delší a delší a zatím jsem teda spokojená, akorát teda říkám, potřebuju to teďka dát do nějaký fazony, měla jsem dneska ještě jako drdol udělaný, protože je vedro, takže tak, je to jako komplikovanější s těma vlasama, ale jsem za to ráda. Neskutečně jsem si oblíbila tady tuhletu řadu od Garnier. Je to teda Botanic Therapy a je to ta řada Coco Milk and Macadamian. Krásně to voní, já už jsem říkala v některých videích, že mám ráda různý jako vůně, nemám nic specifického, ale že mi i hrozně voní a vůně k ořechu, což si myslím, že prostě tohle to je úplně přesně ono. Já už jsem měla i ten šampon, ten byl taky skvělej, teďka mi tady zůstává ještě právě ten balzám na vlasy, který já opravdu teďka používám, protože chci, aby těm vlasům bylo dopřáváno, plus maska. Já jsem dopotřebovala tu banánovou, která byla za mě úplně jako top. A tady ta mě taky nesklamala, takže opravdu tohle je řada, která mě naprosto vyhovuje a neskutečně krásně voní a ještě to dodá těm vlasům to, co má. Hlavně po tom balzámu na ty vlasy, já je mám úplně neskutečně jako jemný, krásně se rozčesávají, což si myslím, že to je ta věc, kterou od toho balzámu prostě očekáváte, takže za mě super řada. Občas jsem začala i používat suchý šampon, což u těch krátkých vlasů tak nebylo. A tentokrát jsem se docela dost oblíbila jako batistáka. Myslím si, že ty batist, my jsme si chválili, nebo mamča chválí hodně i ten balácký tmavý, ale za mě teda ten batista je super. Dělá to takový ten bílej povlak, ale jakmile ty vlasy jako prohrábnete nebo rozčesáte, tak je to hned pryč a myslím si, že ten efekt to dělá pěkný plus a to i hezky voní. Tohle je ten floral. My jsme je kupovali teď, když mě znal v Rosmáči nějakou tu akci, ale i jinak si myslím, že za ty peníze je to hodně dobrý suchý šampon.
mám tady péči o pleť, jako první tady mám podle mě naprosto geniální záležitost, což je tenhle ten gel na obličej, a který je vlastně z této nový Garnier Bio řady. Já si myslím na to, že to je drogerka, na to, že to má a tu message, jakou to má a tu myšlenku a celý ten koncept, tak ta cena je naprosto super. Mě to i velice voní a přitom nejsem na takový ty bylinný věci, ale u tohohle mi to naprosto nevadí a myslím si, že je to naprosto geniální, naprosto dneska taky asi bude hodně často, geniální gel prostě na obličej, protože já ty gely mám hodně ráda, ráda je střídám, zkouším, ale tohle je věc, ke který si myslím, že se asi budu jako vracet, možná si ji koupím znova, uvidím. Takže tohle mě hodně nadchlo a ráda bych ještě vyzkoušela ty ostatní věci tady z této řady. Další věcí, a mám tady tenhle ten peeling, který je od Alverde, je to, jestli se nepletu, limeta a jablíčko. Tady není česky, ale jo, je to limeta a jablko. Neskutečně hezky to voní, to je první věc, která mě na tom zaujala. Opravdu krásně svěže po té limetce s tím jabkem. Krásná kombinace. A ty zrníčka jsou takový hrubší. Ono to má nejenom takový ty kuličky, které tam můžete vidět, drobounký, ale má to v sobě i takový ten jako píseček, dejme tomu. A hezky to čistí tu pleť, hezky jako vyhladí, takže suprový. Plus Alverde samozřejmě vegan a tedy. Takže si myslím, že to je fajn věc. A je teda pravda, že já teďka pokukuju hodně po tady těchto těch záležitostech. Ne úplně, že by to bylo radikální, ale koukám na tady ty přírodnější, taky ty šetrnější věci, takže tohle mě taky nadchlo, super peeling a rozhodně doporučuju. Pak tady mám pleťovej tonik nebo pleťovou vodu, říkejte mu, jak chcete, já jsem ji ukazovala už i na Instagramu, je to tady tato heřmánková, je to teda žaja, já musím říct, že je super, mám už ji podle mě tak čtvrtku jenom si myslím. A pleťový vody, to je další věc, kterou já mám velice ráda, musím se přiznat, že se docela vyhybám a micelárkám. To mě nějak jako úplně nenadchlo, celý ten koncept, ale ty pleťový vody mám velice ráda a na to dočištění pleti si myslím, že jsou skvělý. Tohle je hřmánek, takže je i takový sklidňující, hezky to vyčistí tu pleť a je to příjemný, není to nějak, co se vůně týče, přemrštěný, takže za mě skvělá věc na pleť. Obecně já a žaja, je to prostě značka, kterou mám ráda. Tak, pak tady mám odličovač na oči, ten už jste ode mě mohli vidět. Já mám nahoře už používaný a který nevypadá úplně nejlíp, že jak je to trošičku mastnější, tak to povoluje ta etiketa a tak. Tak jsem vám vzala novější, hezčí balení a to je tenhle ten Sien dvoufázový odličovač. Vy už jste ode mě mohli vidět a já ho mám opravdu hrozně ráda. Podle mě to dělá naprosto výbornou službu, to, co to jako píše a co to tak jako slibuje a co očekáváte od dvoufázového odličovače na oči. Nepálí mě, nepřijde mi nějak extrémně mastnej, a takže za mě za asi nějakých 35 korun si myslím, že to je hodně dobrý. Tak, pak tady mám, budu se opakovat žaju, ale jsou to dva produkty, které jako opravdu používám. Tenhle ten krém je teda z řady s mořskými řasami a on je takový lehce namodrelej, příjemně, jemňounce voní, tak jako svěže. A je to teda můj oblíbený krém, co se týče hydratace. Já jsem, anebo ještě používám i občas ten od L'Oreal, ale mám pocit, že tenhle ten je, co se složení týče, na tom lépe. Nemá v sobě žádný alkohol, je dermatologicky testovaný ten krém a za mě je super. Jediný, co oni teda píšou jako 30+. Což já jsem ještě jako 30 minus, takže to jako neodpovídá, ale myslím si, že mi to nějaký roky nepřidá. A naopak, ta hydratace je super, takže pokud jste sušínečky, vysušený, tak si myslím, že tohle by mohla být věc, která vám bude vyhovovat. No a pak tady mám krémík na oči, já jsem teda čapla tenhle ten, mám tam ještě jiný, který střídám. To je taky s těma mořskýma řasama a tohle je chrpa. Krémy na oči jsou očaj fajn, jsou příjemný a já jsem ráda, že něco na to oční okolí používám, že to nenechávám jen tak ledabile žít svým životem a že tomu dodávám taky nějakou šťávu. Takže za mě ty krémíky jsou fajn, vždycky je to takováhle tubička, ten krémík je takový bílej, lehký, hezky se vstřebává, takže jo. Jak jsem říkala, že mám ráda ty oříškový vůně, tak tady mám přesně takovouhle věc s makadamovými oříškama. A je to tohle malý tělový máslo od Alverde. Já jsem si ho vzala v takových těch miniaturách, protože jsem si říkala, že bych ho ráda vyzkoušela. Já už jsem od Alverde měla tělový másla, byly božský, to stejně jsou i krémy na ruce. Teď koukám, že jsem tady vlastně žádný nevzala a mám nahoře nějaký, no tak to nevadí. Ale za mě super, prostě
tělový máslo, vidíte, že ho mám docela jako vybraný, což je u mě teda zázrak, protože ono, než něco takového vyberete, taky ty velký butely, tak to dá zabrat. Ale v tomhle balení je to fajn a super na cestu, takže pokud ho v DM-ku objevíte, tak na něj mrkněte, je opravdu velice příjemný. Další věc, která teda na tělo je velice příjemná, je věc, kterou jsem dostala od kamarádky od Verči. A je to zase tělový krém a je to teda od Laše, už vidíte typický krýmek černý. Once upon a time se to jmenuje. Uvnitř to má zase takovou tu krásnou barvu, mintovou. Velice hezky a přitom mě to voní. A tady máme složení poznášející limeta a sicilské citrony. A prý si budu hvízdat po práci. Jo, teďka už se blíží do období, kdy si budu hvízdat po práci, protože 28. končíme. Jo, takže budu si hvízdat, ale jinak k tomu krému musím říct, že fakt příjemný. Já mám krémy od Laše ráda. Já jsem tenkrát měla nějaký, myslím, že to bylo ta vůně, to byly nějaký fialky nebo něco takového a bylo to neskutečně vonavý taky. Mám tady schovaný ten krýmek schválně kvůli tomu. A tohle to je to stejný, takže já opravdu mám ráda tyhle ty věci. A pokud od Laše sbíráte tyhle ty krýmky, tak se vám to vyplatí, protože když máte snad tyhle ty tři nebo pět, teď si nejsem jistá, oni to na těch stránkách mají napsaný a donesete je na prodejnu, tak za to dostanete nějaký prezent vlastně jakoby za navrácení toho kelímečku, což si myslím, že je milý. Mám tady i masku na obličej, kterou teda mám zabalenou, ale já jsem ji už zkoušela. A je to tato maska od Isany. Za prvý, a neskutečně hezky teda vypadá, to je první věc. A za druhý, a ona ta maska vlastně vypadá takhle, jak to má ta slečna. Takže je to takový krajkový. Já jsem nejdřív myslela, že to bude taky to klasický plátínko, ale ono je to spíš taková jako gelová maska, která je opět jako rozdělená na ty dvě části a já musím říct, že mi přijde super, když je to rozdělený na ty dvě části, že to jakoby líp, myslím, sedí na ten obličej, je to takový fakt jako želé a lepkavý, ale neskutečně příjemný, je to teda na všechny typy, platí s kyselinou hyaluronovou, chladivý a osvěžující pocit, já jsem potom měla hrozně hezky jako vyhlezenou a jemnou tu pleť, takže jsem se rozhodla, jestli vezmu ještě jednou a teďka v těch vedrech si myslím, že na večer to bude prýma osvěžení a vypadá to pěkně a tý pleti to pomáhá. Tak, mám tady pak pudr a vy víte, že já mám docela dost ráda za poslední dobu ty matující pudry a transparentní. Tentokrát jsem si vzala tady tenhle ten Essence, který je taky dost vychvalovaný, já už jsem ho měla. Měla jsem i tady dokonce jako starou verzi, která už nevypadala úplně nejlíp. Tenhle ten pudr je opravdu jemňounce namlatý, neskutečně příjemný a snaží se a dělá podle mě i tu práci, co má a za ty peníze myslím, že je skvělý. A měla jsem ho už xkrát. Mám moc ráda i ty od Rimmelu a myslím si, že je fajn. Jediný, který jsem neskoušela, nebo možná zkoušela, protože on tam měl takový to embosování, tak to byl od Catrice, ten jsem taky zkoušela. Já si myslím, že obecně tyhle ty bílý transparentní pudry v té drogérce nejsou vůbec špatný a tenhle Essence za mě je taky super. Takže pokud byste chtěli nějaký vyzkoušet za nějakou menší cenu, tak tenhle se vyplatí a ještě se vyrovná i cenově těm dražším. Jako další tady mám a bronzer. Já jsem k tomuhle bronzeru se zase vrátila. Já jsem z něj byla nadšená na začátku, když jsem ho dostala. A nebo když jsem si ho jako, no dostala. Já jsem si ho přála a dostala jsem ho, ale koupila jsem si ho. A teď jsem z něj nadšená opět. A hodně lidí spekuluje, jestli je fakt tak dobrý nebo ne. A je to tenhle ten bronzer Physicians Formula. A tohle to je ta tmavší verze, jestli se nepletu. A za mě je opravdu skvělý. Za prvý nádherně voní, to je jedna věc. Za druhý si myslím, že ten odstín je opravdu dobrý momentálně pro mě. Já tady mám i tu světlejší verzi, kterou jsem dostala. A teďka ho používám opravdu dost. Vidíte, že už ten výryv, který tam byl, taky ty vlny, tak už tam moc není. A zase jsem se ho nějak naučila používat, jsem z něj opravdu jako nadšená a je to jeden z těch bronzerů, který mě naprosto vyhovujou. Další je i ten teďka nový vlastně od Maybelline, ale já jsem se zase vrátila k tomuhle a je super. Takže za mě jo, určitě mi když tak dejte vědět, jestli jste třeba nezavítali i do lékárny, do Maxu, kde vlastně někde mají stojan Physicians Formula a jestli jste si ho nepořídili, jestli jste z něj nadšený nebo ne. Pak tady mám tenhle ten krásný stín, který je teda od Chaos Makeup, je to ten hybrid, který jsem vám už ukazovala, je to teda Strawberry Lemonade. A když ho otevřu, což jde vždycky docela jako těžce, tak vypadá teda takhle, ale on největší jako parádu dělá opravdu, až když se nanese. Je fakt nádherný, já ho mám teda dneska v tom vnitřním koutku
a krásně se leskne, dělá to fakt nádherný odlesk, takovej perleťovo, zlato, zeleno, žluto, prostě opravdu je to takový hybrid, ale nádherný, takže za to jsem moc ráda, že mám tenhle ten stíneček ve své sbírce. Jako další tady mám lesk Narty, já si myslím, že zrovna léto je takový jako fajn, co se lesku týče. A já jsem si jich pár dost oblíbila a to jsou třeba lesky od Essence a je to takovejhle lesk. Já mám takovýhle lesk už doma, ale v růžovonký barvě. Tenhle se jmenuje Made in Italy a je takovej perleťovo, béžovonko, zlatej. Má v sobě neskutečný množství těch třpiteček, opravdu jako jich je tam mraky. Nádherně se leskne, což můžete vidět. A je velice příjemný na těch rtech, jestli stojí nějakých 60 nebo možná 80 korun max. Ale a za mě jsou teda super tyhle ty lesky. Má to i hrozně dobrý a ten aplikátor, on je takovej širší, takový srdíčko trošičku, nebo taková slza širší, dejme tomu. Ale velice pěkně se nanáší a ty lesky jsou fakt krásný, vypadají moc pěkně. Dál tady mám super tyhle ty dvě řasenky, které jsou od Maybelline, jsou to ty Total Temptation kokosový a tohle to je verze, já jsem myslela nejdřív, že to je klasická ta černá, kterou už jsem měla, a to je Deep Cocoa, ona je taková opravdu tmavě hnědá, nevím, jestli to bude úplně jako vidět. No jo, já jsem se to nejdřív říkala, říkám, ježišmarja, hnědá řasenka. Ale ona není vůbec špatná, vůbec mi nepřijde, že by jako byla hnědá. Dělá to pěkný ty řasy, úplně i jako ta černá. Je to takový jako jemnější než BAM, jako ta černá, kterou používáte klasicky. A myslím si, že jako je úplně v pohodě, dá se úplně normálně používat, takže super. No a super verze je i tady ta voděodolná, takže pokud je potřebujete k vodě, k moři prostě vyrazit s nějakou řasenkou, tak si myslím, že tohle je opravdu fajn a je to taký pěkný duo na den na vodu. Věc, ze který jsem opravdu nadšená, jsou tyhle ty Super Stay Crayon Ink Crayon, prostě a rtěnky. Já mám dneska i jeden ten odstín na rtech, to je 25 Stay Exceptional. Tak, 25 by bylo jednodušší. Mě to dala ta krásná barva, taková ta, já nevím, jak to popsat, vždycky mezi růžovou, takovou tou zastřenou růžovou a jinak ty odstíny ostatní jsou božský taky. Super na tom je, že ta rtěnka má skvělou výdrž. Samozřejmě nečekejte, že to bude jako klasický Super Stay Matte tekutý matný rtěnky, ale je to velice komfortní, takže pokud vám vadí ty rtěnky, že jsou taky hutný, hodně jako drží na těch rtech a někomu to může být nepříjemný, tak si myslím, že tady ta rtěnková verze je úplně skvělá, je to příjemný, komfortní, plus já musím se přiznat, že mě často vyhovují právě tady tyhle ty tuštičkový tvary, já nevím, čím to je, ale já, když jsem vždycky měla nějakou takovou tuštičkovou rtěnku, tak jsem měla prostě ráda, hezky se to nanáší, má to pěkný ten tvar a za mě je to prostě super, super varianta. Krásný jsou i prostě tyhle ty letní odstíny, ty jsou prostě božský, to je ta 35 Treat Yourself a 40 Loudlander, což jsou fakt nádherný odstíny a myslím si, že se dá jako vybrat, takže tohle to je podle mě za Maybelline hodně povedená věc. Mě už tady jedna, dvě chyby, ty mi myslím sebrala mamča, ale já se ráda podělím, protože jsem jich dostala prostě celý to balení, za což moc děkuju a jsou výborný, takže z toho tam mám obrovskou radost. Tak, pak tady mám a dva parfémky. Ten první je teda v rámci spolupráce, i o který jste si mohli zasoutěžit. A to je tenhle ten Cloud Ariana Grande. Za prvý, to má prostě božský ten obal. Prostě roztomilý. Má to takovýhle držáček. Má to udělaný teda ten mráček. A musím říct, že to fakt nádherně voní. Mně to nejdřív přišlo neskutečně sladký, to je jedna věc. Ono, když tomu fakt poprvé čuchnete, tak máte pocit, že to je sladěrna neuvěřitelná. Hodně jako cítíte podle mě vanilku a tyhle ty jako sladoulinký tóny, ale ono když si to sedne, u mě když si to sedne, tak je to fakt pak tak krásná, fakt krásná vůně. Takový jako, že to dostane úplně jinou hloubku. Jako zní to divně, ale já doufám, že mě chápete. No a fakt nádherně to voní, takže s tím jsem neskutečně nadšená, mám radost, že mi i jedna zůstala. A jinak určitě se můžete pak těšit teďka v červnu na další soutěž, kterou plánujeme s Domčou, s Domy Happy opět. A bude to taky o parfémky, takže se máte určitě na co těšit. A tohle to je nádherná vůně. Pokud jste na sladěrny,
tak tohle vám se bude rozhodně líbit. No a ta druhá je Rare Flowers Night Orchid. Je od Avonu, pokud jste Avon Lady, tak určitě tenhle tu vůni si jste zaznamenali. Mě to neuvěřitelně voní, já vím, že někdo řekne jako, že vůně od Avonu, ale to nic nevydrží, blablabla. Ale třeba já mám tyhle ty vůně ráda, to, že si to třeba dám do práce. A dneska prostě, když chci, tak se navoním a jdu a voním. Jo, není to takový, že prostě je fakt, že jako nevydrží to, že bych se ráno navonila a odpoledne ze sebe cítila tu vůni. Ale na to používání právě třeba do školy, do práce, strčit se to do kabelky, si myslím, že to je naprosto super. Dneska mi třeba kolega řekl, že hezky voním, protože zrovna jsem se předtím navonila, že jo. Tak to je ze mě cítit a je to příjemný kor teď v tomhletom počasí, kdy vám je jako vedro. No, takže si myslím, že skvělý a tohle je hrozně hezká vůně. Já jsem k tomu dostala i krém na tělo a je to takový, no, mě to neskutečně voní. Je to taková silnější, taková hloubavější vůně, úplně něco jiného než ta Ariana, ale za mě super. Takže zase úplně skvělý dát to do kabelky, vzít si to do práce, no, prostě když to chcete šplíchat. Jestli jste šplíchači, tak myslím, že vám je to úplně jako jedno a prostě to na sebe budete stříkat celý den a budete spokojený, takže si myslím, že je úplně v pohodě. No a už tady mám poslední věci, ale ty už nejsou kosmetický, spíš to jsou takový rady. Nebo spíš tipy, tak to je lepší, ne rady, ale tipy. Jako první věc, pokud jste viděli můj vlog, tak já jsem tam dávala sestřih z toho, když jsem vlastně dorazila z Fantoma opery. Tada, mám tady i program. Já obecně miluju film Fantom opery, viděla jsem ho několikrát, přijde mi to prostě geniální, je to takovej ten... Mně se strašně vždycky líbí, když tam je nějaká taková ta temná postava někde skrytá, která občas vyleze na povrch a něco se v rámci toho děje. A tohle je přesně ten typ, prostě Fantom opery. A je to, co se muzikálu týče, neskutečná podívaná. Měla jsem husinu, na konci jsem i jako slzu ukápla, jak to bylo nádherný, nádherně zpracovaný. My jsme byli vlastně od práce v Goya Music Hall, takže v té pyramidě. Byla jsem tam poprvé, což jsem měla i radost, že se mi to takhle jako všecko spojilo, poprvé prostě tam, poprvé i na tomhle muzikálu a opravdu obrovská nadšenost, takže pokud jste muzikáloví nadšenci a ještě jste na tomhle muzikálu nebyli a přemýšleli jste, na co byste chtěli jít, tak Fantoma opery rozhodně doporučuju, protože to byl neskutečný zážitek. Obrovský ten lustr, který tam je udělaný, a prostě ty kulisy, které se hejbou, zpěv těch lidí, kteří tam účinkujou, byl neuvěřitelný, takže opravdu neskutečný představení a můžu ho jedině doporučit. Za mě nádherný, fakt nádherný. A myslím věc, na kterou se shodnu s velkým počtem z vás, a jsou knížky od Aleny Monsteinové. A já teďka mám momentálně rozečtenou slepou mapu a těším se, že už mám teďka období, kdy prostě budu moc místo určitých věcí číst, něco, co chci číst. A já ji mám rozečtenou už nějakou dobu, ale už i ten kus, který mám rozečtený, je opět mě jako přesvědčuje o tom, že Alena Monsteinová opravdu nádherně píše a ty knížky jsou čtivý, skvělý, výborný. Já mám zatím přečtenou pouze Hanu, i když si myslím, že to je jako zásadní, co se Aleny týče, plus teda teďka tu slepou mapu a opravdu skvělý. A pokud jste Hanu ještě nečetli, tu si musíte přečíst. Opravdu, to je knížka, kterou si myslím, že byste si měli přečíst, protože je úžasná. Schválně mi dejte vědět do komentářů, kdo z vás taky Monsteinovou má rád, jestli máte třeba od ní všechny knížky, jestli jste četli Hotýlek, nebo i teďka, jak ona to má, něco roky, poslední roky, nebo něco takového, teďka bych hala, teď ta poslední knížka, co jí vyšla. Plus ta slepá mapa, takže určitě mi dejte echo. Já už mám tipy na nějaký další knížky, takže se těším, až vyrazím do knihkupectví a pořídím si tam nějakou várku pro radost. Ale jinak musím říct, že ty knížky jsou výborný, takže rozhodně doporučuju taky. Tak já si myslím, že těch oblíbenců tady bylo víc než dost, tak ještě aby ne, když tolik dlouho žádný oblíbenci nebyli. Tak doufám, že jsem vás dost inspirovala, že jste tam mohli vidět nějaký věci, které bych vám rozhodně doporučila, který jsem si oblíbila za tady tu poslední dobu, co jsem hnila doma a učila jsem se. A co se těch kulturních věcí, tak jak by smet. Takže doufám, že se vám po dlouhý době video líbilo, jestli učiníte like nebo odběr, pokud mě ještě nedobíráte. A my se rozhodně brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.